Vítejte na živě CZ, kde si dnes představíme tablet od HP s připojitelnou klávesnicí a platformou X86. Jeho modelové označení zní Envy X211 a nabízí pochopitelně plnohodnotné Windows 8, takže jak Metro, tak Aero a všechny aplikace, jak jste na ně zvyklí. Pojďme tenhle zajímavý stroj proskoumat blíž. HP si dalo záležet na reprezentativním designu, který ze stříbrného kovového těla tabletu přímo čiší. Jediným lesklým prvkem na zádech je logo HP. I přesto ale musíte počítat s ulpíváním otisků prstů, protože ty se jednoduše broušenému hliníku nevyhýbají. Tablet sám o sobě váží 690 gramů, což už je celkem dost na dlouhé pohodlné držení. Sledování filmů bez stojánku nebo připojené klávesnice není úplně tím nejlepším nasazením. Na druhou stranu se tablet drží dobře díky širokým okrajům. Ty z něj ale také dělají docela velké zařízení. Šířka přesahuje 30 cm a výška dosahuje skoro 20. Alespoň hloubka se vešla pod 9 mm. Na těle tabletu najdete jen základní ovládací prvky. Nemůže chybět spouštěcí tlačítko v pravém skoseném boku a přesně na opačné straně kolebkový ovladač hlasitosti. Z Windows 8 je uspání a probuzení tabletu okamžité, takže máte v tomto ohledu stejný dojem z používání jako třeba z iPadu nebo tabletu s Androidem. V nejtlustším bodě je umístěna čočka 8 megapixelového fotoaparátu. Hned vedle ní najdete přisvětlovací diodu. Přestože není primárním určením tabletu focení, je zde kvalita fotek na slušné úrovni a to platí pro video, které můžete pořizovat plynule i v plném HD rozlišení. Je trochu škoda, že se nikam na hlavní část přístroje nevešel port USB. Na spodní hraně najdete jen čtečku na paměťové karty formátu microSD a výstup na sluchátka. Přímo uprostřed je dokovací a nabíjecí konektor, který už prozrazuje, že nabíječka k tomuto stroji nebude jen tak lehce nahraditelná. Stejný konektor je totiž také na základně, aby se vše dalo nabíjet jedním adaptérem. Velké otvory na spod slouží pro ukotvení v dokovací klávesnici. Pasují do nich mohutné kovové uchyty a celá konstrukce je díky tomu pevná bez známky brzkého opotřebení. K vysunutí tabletu ze základny slouží posuvné tlačítko. To jde ale hodně stuhat, takže budete muset najít ten správný grif. Osvědčilo se mi zasunutí nechtem ze strany. Nyní se konečně dostáváme k tomu nejdůležitějšímu a tím je display. Jeho úhlopříčka činí 11,6 palců a rozlišení 1366 x 768 bodů na něm působí zcela v pořádku. Použitý panel je typu IPS a kapacitní dotyková vrstva zvládne najednou detekovat 5 prstů. Přestože je nad displejem uvedena značka Beats Audio, která dává příslip kvalitní zvukové reprodukce, opak je pravdou. O zvuk se starají reproduktory ve škvírce při spodním okraji a ty jsou jen průměrně hlasité a postrádají už nižší středy. Tlačítko Windows pod displejem je dotykové. Při dotyku tablet zavibruje a tlačítko krátce podsvítí. Máte-li připojenou dokovací klávesnici, tlačítko se znefunkční a to též platí pro čidlo natočení. Všechny konstrukční prvky jsou sice pevné a tablet se nekroutí ani nevrže, ale rozhodně by to chtělo zapracovat na úhlu otevření displeje. Nyní lze zařízení ve formě notebooku používat s rozevřením jen lehce přesahujícím 100 stupňů, což mnohdy nestačí ani pro pohodlnou práci u stolu. Při otevření displeje dojde k výraznému zhruba centimetrovému zvednutí zadní části základny. To spolu s vynikající klávesnicí prospívá pohodlnému psaní, které nedělá ani po několika hodinách žádné problémy. Velké klávesy mají jasný stisk, psaní je tiché a vadit mohou snad jen atypické kurzorové šipky nebo tenké popisky kláves, které jsou někdy hůře viditelné kvůli absenci podsvícení. Touchpad má trochu hlučný chod tlačítka, ale jinak mu není co vytknout. Snímání je rychlé a poklepáním na ikonu v levém horním rohu jej můžete snadno vypnout. Díky oddělení touchpadu a žlábku okolo něj stříbrnou lištou už nedělá problém ani plynulý pohyb prstu zvenčí na touchpad, pro vyvolání gesta Windows 8. Povrch samotné dotykové plochy je zdrsněný, prst po něm snadno klouže a nezasekává se. Přesto všechno je ale obvykle rychlejší ruku zvednout a dotknout se dotykového displeje. Posledním zajímavým prvkem základny jsou konektory. Vlevo najdete HDMI, port USB a zvukový výstup. Vpravo pak druhé USB, napájecí konektor a čtečku na plnohodnotné SD karty. Rychlé USB 3.0 schází, ale u tabletu to zřejmě nemusí tolik vadit. Výkon by stejně na jeho plnohodnotné využití nedostačoval. V těle základny se nachází ještě druhá baterie, která po zadokování tabletu výrazně prodlouží výdrž celého zařízení. Samotný tablet zvládne asi 8,5 hodiny kancelářské práce, s druhou baterií se reálně dostanete až na vynikajících 16 hodin. Vybíjena je primárně baterie v základně. Po připojení nabíječky naskakují procenta u obou baterií současně. Uvnitř HP Envy X2.11 pracuje dvoujádrový procesor Intel Atom Z2760, 2 GB paměti a 64 GB SSD, na kterém pro uživatele zbývá asi 30 GB místa. Pokud budete k zařízení přistupovat jako k tabletu, tak s jeho hardwareovými specifikacemi určitě nebudete mít problém. Prolížení internetu je svižné, start systému je otázkou několika sekund a práce s kancelářskými aplikacemi také není žádný problém. Takže v tomhle ohledu určitě tablet brzdou nebude. Zapomenout musíte jenom na náročnější hraní. Celkově je NVX211 dobře zpracovaný tablet vyšší třídy. A oželet budete muset jenom úhel otevření v podobě notebooku a rozšiřující porty přímo na těle tabletu. Cena činí vyšších 24 000 korun, takže už se vyplatí zvážit, jestli právě proto vaše použití nebude lepší Ultrabook, který za stejné peníze nabídne několikanásobně více výkonu. Ode mě je to vše. Hezký den a sledujte dál živě CZ.